Přáteličko, jdeme za Kvídem srdíčkovým, Kvíďáček. Je to kolega Julinky srdíčkové, Elzičky, a je to chlapeček, který je z Kladenska, z Odchytu. Byl kastrován, ale protože měl ošklivé zoubky, tak tady se pozdržel déle a byly mu ty zoubky zrevidovány. Samozřejmě spousta parazitů, já nevím, co všechno. My jsme ještě na měkké stravě, ale on je neuvěřitelný jedlík, takže si bude muset počkat. A přátelé, protože je velice složité začleňovat nové kočičky do skupin. Tak, samozřejmě vždycky váháme, jak to udělat, co udělat a tak dále. Zároveň nechci, aby to bylo braný za nátlak, jakože jestli si kocourka nikdo nevezme, tak půjde ven. Ne. Myslíme se spontánně podle situace. Venku má hodnou tetu krmičku, samozřejmě by bylo fajn, kdyby si kocourka někdo vzal. A tím, že se mu ještě tlamička hojím, ještě nevíme, jak to všechno bude, ale opravdu zpočátku lehce opatrný. Teď si vemte, že já tady nemám jídlo, jo, a nemůžu mu dát, on už měl opravdu moc a zas nemůže mít milion kapsiček denně a tak dále. Tak zkrátka dobře, kdyby měl jídlo, tak já ho tady úplně hladím a tohle z toho. A navíc jdu za ním s foťákem, jo, to je další taková omezující záležitost, kdy se ta kočička spíše stáhne. Je to krásný kluk a já od jeho kámošky Julinky vám můžu říct, že Julčo, já bydlí v pokojíčku Matyáška, tam já spinkám, a Julča to je přítulnice, mazlidlo, tudlidlo a věříme, že tady tenhle chlapík bude to samý. Samozřejmě, že jsme z té lokality měli další kočičky, Flíčka, máme tady Mourinku, Mourinka po zoubkách odejde do původní lokality a tak dále, protože je placha, ale vždycky se snažíme ty kočičky, které jdou, které lze nějakým způsobem umístit, aby se o ně lidičky ucházely, aby měli vlastně kočičku nebo kocourka si možnost vzít do bytových podmínek, protože opravdu, co se týče Kvíďáčka, tak vidíte, že já si ho hladím. Chviličku to trvalo, bál se, to je jasný, když přišel. Ale úplně paráda, myslím si, že je to kocourek přizpůsobivý. Znovu opakuju, ne vždy ve skupinách se snesou kočičky kormy. Máme x kocourku na karanténě, na hospitalizaci, který budou postupně propuštěný a není to legrace začleňovat ostatní zvířátka. Přátelé, takže pokud vás tady tenhle úžasný kočičí chlapík zaujal, tak je tady u nás v srdíčkovém útulku na základně ve Vrbičanech. Hlaste se. Mějte se krásně, děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.